lidi, zdravím vás u další knižní recenze a dneska tady máme z knižní série, která se jmenuje Alea dívka moře. A tato knižní série je o dívce, která má údajnou alergii na chlad, ale najednou spadne do moře. A jak to skončí, tak to se budete muset dočíst sami. Tuhle knížku bych doporučila pro dívky tak od 10 let, od 11 nějak tak. Určitě bych ji doporučila. Dokonce má i víc 6. díl, což bych byla teda hrozně ráda, protože tahle knižní série byla jedna z mých nejlepších, bych dokonce řekla. Jediné, co bych této knížce vytkla, tak je to, že na konci tohoto 5. dílu je toho až moc informací. A to je jediný. Ale možná díky tomu se taky těším tolik na 6. díl, jestli tedy vyjde. No a to je ode mě dneska všechno. Mějte se hezky. Ahoj.